Jak se vede lidi, vítejte u dalšího unboxingu a tentokrát ke hře WB2K16. Je to tady radši tu pitomou samolepku odlepím, aby byl vidět ten obal. Tak, ano, na obálce je Stone Cold Steve Austin a jak můžete vidět, tak jsem měl štěstí a mám DLCčko s Terminátorem. Na druhé straně se podíváme taky, ale tady furt překáží, no já se na to vykašlu a hned to rozbalím a podíváme se i na tu druhou stranu. Licence WWE oficiální, bacha na to. Tak, 2K společnost, která tu hru udělala, super. Ale bojím se, že tam zase bude málo zápasů jako v 2K15 pro next gen verze. Tak už to bude. Tak, pěkně. Lesklý obal. Takže ještě se podíváme na tu druhou stranu. Tady máme se ta Rollince, super. Tady ještě popisek, kde to můžeme hrát, v jakém počtu, kolik potřebujeme paměti, kolik? 47, to je krásko. No, tak to bych si měl už i pořídit novýho PlayStationa s tím terabajtem. Aha, DualShock, Full HDčko, PS Vita, jasně. Tak se rovnou podíváme dovnitř, jo, to je samolepka, super. Tak, ano, máme tu samotnou hru, samotný disk. To musí být asi manuál, že jo. Reklama na 2K16 pro NBA, což mě skoro vůbec nezajímá. A tady máme perličku, DLC kód pro postavy Terminátora. T800 a Terminátora 2, OK. A otáčet to nebudu, protože na druhé straně je kód, takže tak. Tady máme samotný disk, super. Krásně lesklej. Jenom mě mrzí, že na druhé straně není žádný obrázek, protože když si vzpomenu, tak ve 14 byl na druhé straně Daniel Bryan. A na druhé straně byl The Rock, že jo. Tak, to bude pro zatím všechno a já jsem se rozhodl, že tohoto video bude pokračovat přímo v menu. Takže buďte ještě napřímo. Tak lidi, tak pokračujeme v tom unboxingu a teď se podíváme na první pohled do menu. Ach, to jsem fakt zvědav. Musel jsem ještě předtím vypnout hudbu, protože, no však vy víte, autorská práva, takže co to máme? Normálně play, my career mod, OK, 2K showcase, kde je jenom jeden příběh, OK. WWE universe mod, creations, online, my options, play store, tam zatím pravděpodobně nic nebude. Že se mrkneme do options, game manual, OK, tady je kulový, gameplay, difficulty, abych si dal, jo dá, nechám si zatím normál. Reversal limit, damage, ano. Entrance, weight detection, asi jo, road break, automaticky, Ironman match, já si tam nechám 30, co jsem, control vibration, ano, krev si tam dám, titulky si tam dám, nazdar, bazar. Tak, co pak to mám dál, meče, všechno, OK, special cam, airplane, zatím ho tam nechám, jo, odemknutí, takže nic moc, tady zatím game balance, OK, audio, zvuk vyplay, dobrý, creations, OK, viděl jsem všechno, music, bass, jo, tady si můžu ještě i zvolit i jinou hudbu než ta, která je tady z těch nahraných, co tady je všechno, ani jedno neznám, počkat random, ne, neznám ani jednoho, takže si tam potom asi dám prostě svoje, no. Edit Superstars, Edit Teams, jo, tady si budeme moc třeba udělat tag team, změnit prostě různý ty nastavení těch postav, statistika, Title Manager, jo, aktuálně Seth Rollins, konečně tam dali ten nový titul, super, skvělý, tak, online nefunguje zatím,
No, mně nefunguje, protože nemám zaplacený multiplayer, creation, takže si můžeme vytvořit superstar, své pohyby, titul, arénu, show, communications a nástupovku, super. Universe mode, a na něj pak hned udělám první let's play, ale hned potom se pustíme do 2K showcase. Takže, tady zatím nic, play match. Tonight big matches, jo, tohle jsou ty velký zápasy, OK. Rivalita. Rivality. X remain. Ale nikde tady nevidím title match. Myslím jakoby rivalitu a titulový zápasy, ne? Nic, OK. Tak, 2K showcase. Asi zatím jenom jeden, co? Play Store, no. Special objects. Jo, tady jsou všechny ty úkoly, OK. Tak to jo. Cinematic player, jasně. Ještě něco zajímavého? My career mod. Novej. Má načíst, jasně. Zápasy. Tak schválně. No. Teď přemýšlím, jestli tam nechybí pár zápasů. No. Tady v tom normálním jeden na jednoho. Tady asi ne. Ale první věc, která mě teď vytáčí, nikde nevidím tu sekci special. Takže to znamená, že to nemáme. Ani special guest referee match, ani I quit match, a ani backstage. OK, jako skvělý. Tým, no, ještě horší. Normal, Extreme Rules, Elimination Tornado, tag team, jenom se takhle podívám. OK, takže to nemáme. Tag team tables match, TLC match, ladder match, OK, jako tleskám 2K. A prej, že se vymlouvala, že nestíhala naskenovat tváře, jasně. To jen tak budu věřit. Fakt jako. Tady toho chybí hodně v tom. Tag team, handicap, Dva nový zápasy pro nás, pro next gen verze, že jo. Fatal 4, Extreme Rules, TLC, Divím se, že jsem dali i TLC, jo, dokonce. Steel Cage. OK, tady není Steel Cage ve Fatal 4-way. Aha, OK. Skvělý, super. Další bodu. Tournament, OK, klasika. Triple Threat. Normální ladder match tady je. Tables, TLC, Steel Cage, Hell in a Cell. Extreme Rules, tady to vypadá, že všechno. Six Man, Elimination Tag, Battle Royale, Elimination Chamber, Hell in a Cell, Ladder Match, Royal Rumble, aha, no. Jako, tady velký zklamání, velký. A co se týče My Career Mode, to ještě nevím. Do toho si pustíme, až uděláme 2K Showcase. A Universe Mode, no, ještě nevím, no. Zatím jako, ne. Prostě bez komentáře. Tak to bude asi z dnešního unboxingu úplně všechno, ještě i z prvního pohledu. Doufám, že už taky máte tuhletu hru a že si taky budete užívat hraní. Lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky, hodně dobrý ví, sdílejte, šerujte, pokud jste ještě nedali odběr, subscribe, tak mě opravdu zahrajte, protože to je motivace k tomu, aby byl lepší, ale by lepší, ovšem by častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuální dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flotin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle video. Tak, to už bude prozatím všechno a u dalších videí. Čau.